prostě zbytečně neklimatizovat, zbytečně nevytápět a hluci vzít jako další svetr. Já vím, že to zní mnohým ne jako příjemný plán, ale myslím, že to zdaleka lepší, než tu energii na zimu nemít. Tak bychom se měli prostě být schopni na nějakou dobu dočasnou uskromnit, protože to prostě je v zájmu nás všech, abychom toho Putina porazili.